Loni skončil druhý, letos konečně zlato. Hlavní kategorii sportovec roku 2019 vyhrál prostějovský kulturista Jiří Procházka. Za sebou nechal stříbrného cyklistu Daniela Babora a bronzového nohejbalistu Jakuba Vtačníka. Nečekal jsem to a můžu říct, že mám opravdu velkou radost. Konečně takový zadosti učení po těch letech a jsem moc rád, že mě město za toto ocenilo, protože ten můj sport je opravdu dřina a takové ocenění je fakt super. Letos si dá Procházka od závodění kvůli koronaviru neplánovanou pauzu. Lenošit prý ale rozhodně nebude. Nesmím usnout na vavřínech, jak se říká, takže stále budu v přípravě, stále budu v tréninku, ale taková ta přímo až soutěžní příprava nejspíš na jaře příštího roku a obhajit ty tituly, co jsem získal. Velmi vyrovnaná byla kategorie tým roku. Nad třetími volejbalistkami VK Prostějov a RAF týmem Tommy Remont nakonec zvítězili parašutisté armádního sportovního oddílu Dukla. Minulá sezona se nám právě povedla, protože vlastně tady to je vojenské mistrovství světa, kde jsou všechny vojenské sporty, takže tam bylo asi 10 000 sportovců. A vlastně jsme v těch týmech získali zlatou, stříbrnou a v individuálním hodnocení stříbrnou a bronzovou a vlastně 3 bronzové ještě v juniorech. Trenéry roku se stali bez určení pořadí Zdeněk Gottwald judo, Lubomír Petráš volejbal a Predrag Benaček basketbal. V kategorii talent roku se na třetím místě umístil Jan Kovář, střelba ze vzduchovky. Na druhém místě Barbora Nedomová, plavání. A na prvním místě Štěpánka Fremlová, cyklistika. Mládežnickým týmem roku se po zásluze stali mladí tenisté TK Agrofert Prostějov, kteří v loňském roce vyhráli všechny mládežnické týmové tituly. Nejlepšími trenéry mládeže bez určení pořadí jsou Roman Večeřa biatlon, Tomáš Páleník fotbal a Andrej Červenka basketbal. Loňskou sportovní událostí roku se stala baráž Fed Cupu, v níž Češky porazili Kanaďanky ve 3 zápasech. Mistrovství Evropy v korfbalu do 21 let a oslava 115. výročí od založení prostějovského fotbalového klubu. Já jsem vždycky ten asi, který to většinou vymyslí, ale pak mám vynikající tým lidí, který to dokáže realizovat. Takže poděkování patří jim a opravdu nebylo jednoduché dostat na jedno hřiště tolik osobností. Sportovní komise ocenila také 3 neprofesionální sportovce. Kristýnu Piňosovou windsurfing, Ondřeje Vystavěla biatlon a orientační běh a Petru Strikovou série Spartan Race. Do síně slávy prostějovského sportu byla uvedena tenistka Lucie Šafářová. Sportovní srdce za sebe je v hrudi tenistky Petry Černoškové, Rozené Langrové. Já za to asi vděčím 2 mužům. Za tu sportovní svému tátovi, který v podstatě stál za mnou celou moji tenisovou kariéru. No a za tu kariéru po tenise svému manželovi, který mě nominoval do všech funkcí. Takže děkuji 2 mužům. Cenu Fair Play si vysloužili basketbalista Jan Salaj, hokejista Jaroslav Palatý a sokolka Táňa Žilková. Cenu sportovní komise obdržela éra prostějovského hokeje 1980 až 89 a loňské mezinárodní utkání v boxu mezi Českou republikou a Austrálií. Sportovní hvězdou prostějovských médií se stal Pavel Dopita, série Spartan Race. Viděli jsme spoustu vynikajících sportovců napříč, to znamená tolik sportů, kolik u nás opravdu máme, to je skoro neuvěřitelné. Vždycky si to člověk uvědomí, až tady potom je, ve všech odvětvích. Prostějovští úspěšní sportovci se letos hodili do gala už po 16. Slavnostní vyhlášení ankety, které se stejně jako v loňském roce konalo v Národním sportovním centru, se ale tentokrát kvůli koronaviru o 3 měsíce zpozdilo. Komise byla na vážkách, jestli to zrušíme. Spoustu měst porušili tady tyto akce, nebo tuto akci toho vyhlášení toho sportovce. My jsme se rozhodli, že ne. Celý večer se nesl v duchu dobré nálady. Zasloužil se o to především moderátor Petr Vichnar. O kulturní vložku se postaral muzikálový zpěvák Bohuš Matuš. Kam pak vedou dveře zamčený?